aktivita na táboře, často u dítěte rozhodne, jakému kroužku se pak bude ve škole věnovat. My jsme se s Kamenou zajeli podívat na rodinný tábor Kroužky nad Monincem. Na místě je teď Lada Kolovratová. Lada, dobrý den, kolik dětí tam teď tráví poslední dny prázdnin? Dobrý den, na tomto letním táboře zaměřeném na kroužky momentálně tráví poslední dny letních prázdnin 20 dětí. Jsou tady s nimi i rodiče. Ti sami mohou na místě posoudit, která aktivita je pro dítě nejvhodnější a jakému kroužku by se pak jeho ratolest mohla věnovat během školního roku. Více už Marie Vraná Růžička, vedoucí školského zařízení Kroužky. Dobrý den. Dobrý den. Tak jakými aktivitami, potažmo kroužky, se na tomto táboře věnujete? Tak na tomto táboře máme taneční zaměření, sportovní, zálesácký, výtvarný obor, ale v průběhu celého léta jsme tady měli i další kroužky, například bojové sporty, jezdectví, cyklistiku. Takže rodiče tady tráví volné chvíle se svými dětmi. Skutečně to pomáhá k tomu, aby si všimli, která aktivita je pro ně nejvhodnější a poté se rozhodují, jaký kroužek dítěti vybrat. Funguje to tak opravdu? Já myslím, že jednoznačně. A pokud se nám tady podaří děti dostatečně zaujmout, že si daný kroužek získají, že se stane jejich oblíbeným, tak se mu potom budou chtít věnovat i v průběhu celého školního roku, anebo ještě v lepším případě v průběhu celého života. Které obecně tedy kroužky jsou momentálně nejpopulárnější a co se v tomto směru změnilo, řekněme, za posledních 5-10 let? Za posledních 5 let hodně evidujeme to, nebo hodně si všímáme toho, že jsou na vzestupu technické kroužky, například Lego robotika nebo elektrokroužek, anebo také náš velmi oblíbený kroužek vědecké pokusy, kde je fyzika, chemie, přírodní vědy a tak dále. A velkou radost máme také z toho, že za poslední roky je u dětí stále oblíbenější kroužek zálesáctví, kterému se s oblibou právě věnují i tady u nás na táboře v Kroužkách nad Monincem. Zájem o kroužky rok od roku stoupá rapidně, bych řekla. Čím to je? Čemu to přisuzujete? Přisuzuju to jedné věci, kterou nevidím tolik ráda, ale je to tak. Myslím si, že rodiče mají čím dál méně času na své děti. A my v Kroužkách máme jednu z našich hodnot, což je právě podpora rodiny. A myslím si, že je skvělé, že naše kroužky probíhají přímo v mateřských a základních školách, čím si děti zvládnou odbít nebo užít svoji aktivitu v rámci odpoledne, kdy jsou ve družině nebo kdy jsou v mateřské školce a čekají na rodiče. Maminka, tatínek si je potom spokojeně vyzvednou po práci a máme tady už krásný čas na rodinný život. Podle čeho poznat, na co se dítě skutečně hodí, jakému kroužku by se během školního roku mělo věnovat? Každé dítě je jiné a nedá se to říct úplně jednoznačně. Takže určitě doporučuji rodičům sledovat svoje dítě, povídat si o tom, sledovat to, jestli třeba není náchylné i k nějakým rýmičkám, k nějakým nemocem, což je vždycky signál, že je nějakým způsobem přetížené. Ale je opravdu velký rozdíl mezi dětmi. Některá citlivá, jemná holčička bude ráda za jeden výtvarný kroužek jednou týdně, a jinak bude ráda doma s maminkou. A naopak aktivní, živelný kluk každý den nějakou sportovní aktivitu, ať se vyblbne, ať si to užije a pak večer bude nadšeně vyprávět, co zase v kroužkách zažil. Je vhodné, aby děti chodily na více kroužků najednou, třeba na 2 až 3 kroužky? Myslím si, že úplně vhodné to není, aby v jedno odpoledne se zvládalo těch kroužků tolik, ale jak už jsem říkala, každé dítě je jiné, takže záleží skutečně na rodiči, nakolik dokáže vidět a vnímat to své dítě. A aby ty kroužky byly pro radost, nikoliv aby způsobily nějaký stres a byla to nějaká další povinnost, když už dopoledne mají spoustu povinností spojených se školou nebo i třeba s povinnou předškolní docházkou. Kroužky mají být pro radost a o to my se snažíme. Jak finančně náročné jsou dnes kroužky? Stoupá cena kroužků? Cena kroužků stoupá určitě, protože stoupá výše mest, které dostávají vyučující lektoři. To samozřejmě vidíme také my v kroužkách. Přesto jednou z dalších našich hodnot je to, že se snažíme tu cenu kroužků držet co nejnižší. Dokonce v letošním školním roce nabízíme i řadu kroužků zdarma, jako jsou badatelské kroužky, angličtina, vědecké pokusy a tak dále. Tak já vám tuto chvíli děkuji a přejdu si za vedoucí tohoto rodinného tábora Dianou Basetovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak
není to příliš obvyklé, aby tedy rodiče trávili táborové dny se svými dětmi. Jak se vám tento model osvědčil? Mně se osvědčil strašně moc. Je to strašně skvělý v tom, že vlastně rodiče si můžou s rodinami zažít to, co tady klasický děti prostě na klasickém táboře zažívají denodenně. Můžou s nimi dělat strašně moc aktivit, všecko si vyzkoušet a vidět, jak ten tábor vypadá. To je nejdůležitější. Jak se konkrétně rodiče tedy do těch jednotlivých aktivit s dětmi zapojují? Zapojí se strašně moc. My dopoledne máme různé kroužky, máme sportovní kroužek, taneční kroužek, zálesácký kroužek. Rodiče to strašně moc baví a zapojou se úplně do všeho. Odpoledne potom máme tedy celotáborovou hru Stroj času, to znamená, že společně cestujeme z různých dob do dob. Navštívíme například Kleopatru, navštívili jsme už Leonarda da Vinciho, Jaromíra Jágra, takže ono děti to strašně moc baví a rodiče ještě víc, protože to můžou zažívat s dětmi. Dá se říct, co baví děti ze všeho nejvíce? Tady už bylo řečeno, že dnes, co se kroužku týče, tak mají rádi ty technické kroužky, robotické. Tady je to ale víceméně o přírodě. Vracejí se třeba, dejme tomu, pražské městské děti takto rády do přírody, nebo skutečně ten mobil a tablet musí mít pořád při sobě, jak to vidíte vy? Já to vidím tak, že opravdu tady mají tolik věcí, že ani nemají čas na nějakou tu techniku a podobné záležitosti. Ono je to tady strašně moc baví, chodí tady s námi i na různé procházky, takže já věřím tomu, že tady je to opravdu nezapomenutelný zážitek a žádnou techniku k tomu teda opravdu nepotřebujou. Tak já vám děkuji a přijdu si tady za tatínkem, který momentálně chytá v bráně, tak já si vás malinko vytáhnu, abychom to nedostali tím míčem. Dobrý den. Dobrý den. Proč jste se rozhodl pro rodinný tábor trávit tady se svým synem prázdniny? Tak my už sem jezdíme